pořád málo paměti. Nemůžeme nalézt server. Proč to nemáme čas hledat? Protože nás tlačí termín, kámo. Termín nás tlačí. Pane střelec, už vám jedou na pomoc. Jak to, že spojení nelze obnovit? Prohlížeč jeden blbej, když jsem to přece udělal dobře. Božíčku, má si technické problémy. To má pěkně blbý. MCP-12, úředník ohrožení života, Murmanská číslo 4. Jedeme tam, držte se. Konečně jste tady, je to pan střelec, vypadá to, že se úplně pomátl. Dan Slanina, certifikovaný odborník na řešení Microsoftu. Kim Rychlá, certifikovaný systémový inženýr. Ned Sluníčko, certifikovaný expert na internet. Je to náš šéf, je v těžké krizi. Pane, jsem Dan Slanina. Stojte! Už žádné počítače, končím! Jsme certifikovaní odborníci na software Microsoft. To je jedno, ani vy už nic nezmůžete. A v tom se mýlíte. Denně pomáháme lidem jako vy. Tak prosím, ustupte od té římsy. Nevěřím vám. Funguje to. Takže to nebyly plané řeči. Jistě, že ne. Vždyť jsme... Já vím. Odborníci na software Microsoft. Je to naše práce. Chcete spasit svět? Nebo alespoň každý den nějakou firmu? Staňte se certifikovanými odborníky na software Microsoftu. Připojte se ke špičkovému týmu expertů na informační technologie. Zavolejte ještě dnes!